dneska hledáme devítku. Tak Natálko jako první. Hledáme devítku. Tady, tady Natálko, tady, tady. Tak co tam budeš mít, nějaký hečemas? Je, další nějaký... Ty tam nic nevidíš. Ne, ty to nevidíš. Máš pelíšek pro ty zvířátka. A to jaká samotky. Ojo, ještě samotky, no vidíš. Já už mám. Super. A Olíček má zase adventní kalendář, Betlém. Tak nám ukaž, co tam budeš mít. Ukaž, ukaž, ty zvířatče. Ukaž. Jsme zvědomí. Je, hele, anděl na pověšení. Andílek, pozor na tato, jo, to je krásný, máme tam andílka, super, ty ho nevidíš, na tom betlémku pověšený, mám, ano, tady máš, tak ukaž 9, to bude v krabičce, tohle nám nejde rozdávat. Dobrota, ukáž. Co to je? Nevím. No co? Ukáž, já neumím německy. Ale oblaten, oblaten, to bude asi nějaká oblatka. Taký keksík, to je, no, buchtička taková. No, tak kulatá. Ajaj. Mami. Tak co tam budete jít, malý nebo velký dneska? Co je dneska? Dneska větší čokoládka, dneska větší. Tady? Ano. Za to tady? No. Šoko. Ukáž, tak ukáž, jak vypadá ta čokoláda. A má v sobě, jo, přesně tady ty křupinky, tak to vypadá jako Oreo, ale... No pořádně, musíš mít sílu. Můžu taky? No tak to rozbal, povede se ti to. Jo. O, dobrý. Dáš mi kousnout? Je, hele, Olíček mi dá kousek, děkuju. Jo, je, to no, a je výborná. Nemáte, nemáte jí náhodou v někou tu čokoládu trochu? Ne? Ne. Trošičku. Já mám někou. Někou, viď, já to vidím. A víš proč? Bude jsi to měla na zemi. A zem je teploučka. Ohřívá to čokoládu. Chipsový. Jaký tam budou dneska čipsy? Hele, můžou tam být Chio, Pomper, to Pomper, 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 Funny Frisch. Ani neznám tyhle ty. Co tam máš? No nevím, co tam bude. Vůbec. Vůbec, nevím. Ukaž Olíčku. Preclíky tam máme. Preclíky. Tak jo, hele, Baby Born, jdeme na Baby Born. 999 hledáme. A to ty? Tady. Tady? Ano. Tak, co tam budeme mít pro panenku? Jo, co to je? Talířek! Pak talířek? Ukáž. Tak co, nenecháš třeba tolíčka? Super, jak se říká? Je to já. A nejsou tam dva? Je, ukaši, ty jsou krásný. To tam to tady dusí. Ty jsou hezký. Taky budeš mít na Vánoce pro miminka, viď? Pěkný čokolád. Kuličky, malinký kuličky. Zase bílá. Zase bílá, jak to, že jsou tam sami bílí? Já si i jinou než bílou, já tam furt vidím jenom bílý. Domeček. Tak kdo půjde první? Já jsem domeček. 9, to je něco velkého. Ty jo. Mikuláš tam bude, ne? Ne, to 24. Ne, to 9. 24. Já nevím, kde máš 24. Tady máš 24. Počkej, Natálko, Olíček. Jo, já ti taky pomůžu. 29. Natálko, hledej 9. To je 19 a 9 teda vůbec nevidím.
Ne, tady to nejde otočit. Tam jsou taky jaký ječi. Tady je, hele, tady taky máš velkou. Tak si můžu. Můžu. Super. Ne, už z toho měl dost. Zítra do školy si to vem. Natálko, tam je dobrota. Mňam s křupinkama. To je mňamko. Mňam. Tak máte dalšího, ještě máte nějaký? Já už nemám žádný. Ty už nemáš žádný, ty máš jenom tyhle. Raz, dva, tři, čtyři. Kolik máš ještě? Pět, šest, sedm. Natálka má sedm adventních kalendářů. A Olíček má kolik adventních kalendářů? Kolik máš adventní? Ty máš šest. Máš osm. Jsem slepá. Tady, ano, tady. Nic, všichni jsme zvědaví. To je přívěšek na ten náramek. Ukaž, ale to je krásný srdíčko. A to máma, jak už mám dítě. Tady je. Tady. Musí si tam každý den dávat ty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vidíš, už máš dva přívěsky, jak je tam přiděláme potom? Já už mám 8. Tak, kdo má další? Nějakej? Já. Ajaj. Já, Eva, Monika! Teď Olíček, jo? Devítka tady. Teda ty zbyl, jak tady. Tak jestli tam něco bude vůbec, viď? Jak je to popadaný. Ajaj, máme. A to už strčil tady do 15. Malinký. Ale bude určitě těžký. To je zvláštní. Má jako zvláštní ten konec. Jak dva ty? Řebíky. Řebíky, vy. Jedou. Se na to těším. Tak Elo. Jak to mám balit? Tady. Otevři. 9. Hledáme 9. Kdo uvidí dřív 9? Tady je 9. Vidíš to? Fialová, ano. Dobře to pořádně. Pořádně jíst, aby se měla sílu, ale sladký ne. Co tam je? Co to je? Ty jsou super kozačky. Ty jo, ty jsou dobrý, co? Tak jo? Ty dám. No určitě jim to dáš. Tak ukáž, co máš další. Už nemám nic. Ještě jeden tam je. No ještě pod stromečka máš jeden. Otoček. Já nevím. Aha, točím. Tady. Ne, tam. Ne. Tohle. Tady zaber. Tady. 9, hledáme 9. Tady. To je 18. Tady je 9. Tam budu kouty. No ale podle toho obrázku tam nikdy nebylo to stejný. Ale jo, jsou tam fakt kaloty, no ty jsou super, zimní, to máme, i taky jsme měli zimní vršek, to je k tomu, budeme krásný obleček zimní, tak a Olíček jde na poslední, no se nám tam na dálku skřípne, tak auto 9, potřebujeme nějakou součástku, aby jsme postavili auto, ježiš, to bude součástku, co to je, to znáš to? Třeba jako nějaký motůrek. Já to se nevyznám. Fuj, to je jako kde. 9, tady je 9. Tady! No, tak nám to určitě pospojuje. Ukaž nám, co máš už spojenýho. Jako máš ty, opružiny tam jsou. No perfektní. A už nemáte ani jeden, už je hotovo. Tady mámka. Tak čau. Ahoj.